Všichni ven. Tak tohle zaznělo z Amprionu překvapivým koupěchtivým zákazníkům obchodního domu Tesco v Chrudimi o druhém adventním víkendu. V sichravém počasí na parkovišti, ale i před pokladnami se rázem ocitlo přes 50 zaměstnanců a stovka zákazníků. Nikdo v té chvíli nevěděl, co se vlastně stalo. Až po desítkách minut se zjistilo, že buď selhalo hlásící zařízení požáru, anebo si někdo zapálil na pánských záchodech. Provoz oblíbeného marketu byl po necelé hodině s omluvou zákazníkům obnoven. We'll be right back.